Chtěli jsme s kámošema vyzkoušet nějaký pořádný děla, tak jsme si na Slevomatu nakoupili střelecké balíčky od NK Team a ten zážitek teda přečil naše očekávání. Měli přímo na místě asi 130 různých zbraní, takže jsme si ještě tam mohli vybrat, co chceme vyzkoušet navíc. Ty balíčky začínají na nějakých 700, střelnice mají po celé republice. Jděte do toho, nám se to moc líbilo.